Ahoj, děti! Podíváme se na kapitolu sčítání 8, odčítání 12 minus, strana 3, cvičení 1. Přečteme si zadání. Podle příkladů znázorněných na číselných osách, dopište čísla do rámečku, vypočítejte. Podíváme se na první číselnou osu a zjistíme příklad. Je zde 12 zelených kuliček, 12 ale ty 3 zezadu jsou škrtnuté. Minus 3. Kolik je 12 minus 3? Pokusíme se vypočítat pomocí rozkladu. Ty 3 rozložíme na dvě části. Poškrtáme do 10. Minus 2 rovná se 10. A potom nám z těch tří. ještě jedna zůstala. Tady je 10 minus 1 rovná se 9. Takže příklad 12 minus 3 rovná se 9. Zkusíme ještě druhou osu. Zde máme znova 12 zelených, ale poškrtaný, odečtené jsou, pouze, jsou 4. Tak, 12 minus 4 rozložíme do 10 2 a ještě za desítkou další dvě. Čtyřku jsme rozložili na dvě a dvě. Vypočítáme 12 minus 2 rovná se 10, minus 2 rovná se 8. Vidím, že 12 minus 4 rovná se 8. 12 minus 5, ale to bych si docela rád zkusil sám. Na kolečkách taky. Takže mám 12 koleček. 12 minus 5. Nevím to z paměti, takže to zkusím s rozkladem přes desítku. Nejdřív se musím dostat sem, aby mi zbylo deset. Kolik od těch dvanácti odečtu? Tuhle a tuhle. Mínus dvě. Jenže já chci odečíst pět, takže ještě další tři. Tuhle, tuhle a tuhle. Tak, teď mi to tady zbylo. Takže nejdřív jsem do desítky odečetl 2, to mám zaznamenané. A ještě potom další 3. Mínus 3. Kolik 12 minus 2 rovná se 10. Minus 3 rovná se 7. Čili když to teďka vemu na jednou, 12 minus 5. Rovná se také 7. Vrátím se do cvičení a zkusím to. Ještě tady, takže 12 minus 5 rovná se rozkladem 12 minus 2 minus 3 rovná se 7. Ještě jeden příklad a tady musím zjistit, kolik vlastně mám odečíst. Takže zjistím to pomocí rozkladu 12 do 10 jsem odečetl 2 a ještě vidím, že další 4. Tak. Mínus 2 minus 4, když to odečtu najednou minus 6. A kolik pak to je. Takže znova s tím rozkladem. 12 minus 2 rovná se 10, minus 4 rovná se 6. Tady je to jenom pro kontrolu, ne, že to budete opisovat. Ale vy si to pořádně natrénujete na dalších příkladech, takže se dejte do práce.